Tak, táhnu si balíček z tému, tak, obráceně, tak. Ty vole, ten Kripl se odvážil přijít. To čumíš, co? Balíček z tému. To je alkohol? Může být. Napadlo mě, že to dáme do obýváku. Pojď mi pomoct. Já to zvednu, ty to vezmeš? Ne, tak já si to vezmu jako náhrdelník. Co s tím mám do prkna dělat já? Počkej. Kurva, ty vole. No vidíš, to nám to pěkně jde. Ty vole, to je debil, to svět neviděl. Iu. Balerína cappuccina. Ty vole, já mám na sobě toaleťák. Ty vole, já ztratil hlavu. Hej. Tady není, tady je krtek. Už jí mám. Jsi za šprdel, to byl můj záhon. Raz, dva, pojď. Pojď, raz, dva. No skvělý, musím zase zavřít. Je to celý? Přežilo to? Je to v pohodě? Halo, jsi v pohodě? To je debil, to svět neviděl. Tak vydrž, dojdu pro vrták obecný. Tak, zapíchnem, vrt. Hotovo? Je někdo doma? Halo, je někdo doma? Do prkna, můj prst to je na hovno tohleto. To nepůjde. Ty vole, je tohle z toho možný? Počkej, jdu pro vrtačku, uříznu ti ten prst. Tak, udělám krásný trojúhelník a vyndej. No ty vole, to si mi pomohl. Stejně to tam mám furt. Nech mě bejt. Ty vole, tohle nepůjde. Počkej, skočím si pro sekírku. Kleště, kladivo, to nepotřebuju. Sekírka, pojď sem. Tohle jsem se učil na judu. Ty vole, ty jsi to poprvé v životě neskurvil. Já mám všech 8 prstů. Ty vole, ty jsi dobrý magor. Haló, je někdo doma? Haló? Ty vole, ty ses pochcel. To ne já, to ta věc vevnitř. Kurva, žíravina. Já se na to podívám.